Dnes v křesle pro hosta opět vítám energetického specialistu Miroslava Šálka, se kterým si tentokrát budeme povídat o dotačním programu Nová zelená úsporám. Dobrý den. Dobrý den. Zkuste divákům na úvod vysvětlit, co je to vlastně Nová zelená úsporám. Nová zelená úsporám je již delší dobu běžící dotační titul, zřízený Ministerstvem životního prostředí a administrován Státním fondem životního prostředí, který je zaměřen na zlepšování tepelně technických vlastností obálek budovy a obecně zlepšování zdrojů tepla. Jaký je vlastně koncept toho dotačního titulu a na co všechno lze žádat ten titul? Dotační titul Zelená úsporám je, jak jsem říkal, postaven nebo zaměřen na zlepšení tepelně technických vlastností obálky budov a primárně je otevřen pro rekonstrukce budov, rodinných a bytových domů a jejich zateplování. Jako druhý důležitý segment je výstavba rodinných domů v pasivním standardu a dále je to podpora výměn neekologických zdrojů tepla za ekologické. Kterých objektů se dotace týká a jaké opatření je třeba udělat, abych o ní mohl zažádat? Primárně tedy, pokud budeme zelenou úsporám brát jako dotační titul pro rekonstruované budovy, tak se bavíme o rodinných domech a bytových domech. V tuto chvíli nebo tento rok byl tento titul otevřen pouze pro rodinné domy, ale v příštím roce se předpokládá otevření také pro bytové domy. A ta opatření, třeba kdo si pamatuje, v roce 2010 zelená úsporám probíhala také, teďkom je postavená docela tvrdším způsobem a jako způsobilý žadatel je majitel nemovitosti, který se chystá udělat opravdu komplexní zateplení obálky budovy, to znamená výměnu oken, zateplení fasády, zateplení podlahy nevytápěné půdy, případně je-li objekt podsklepen, tak zateplení stropu v suterénu. Jaké náležitosti vlastně ta žádost musí obsahovat a kdo je schopen ji zpracovat? Takže majitel nemovitosti, který se rozhodne žádat o dotaci Zelená úsporám, by si měl nechat zpracovat projektovou dokumentaci té rekonstrukce a zároveň s tím se vypracovává energetický posudek, který v podstatě srovnává stav před zateplením a po zateplení a z toho rozdílu se potom vychází při určování hladiny výše dotace nebo výše hladiny dotace. Pokud tedy člověk o rekonstrukci má zájem, měl by se obrátit na nejlépe energetické specialisty ve svém okolí, případně projektanty, kteří už ho navedou správným směrem. Vy jste mluvil o zateplení, je tady nutné zažádat o tu dotaci ještě před zateplením? Tento titul je otevřen oběma možnostem, to znamená, o dotaci je možné požádat jak před zateplením, tak i po jeho realizaci. Obě tyto možnosti mají své specifika, nicméně já vždy doporučuji, aby byl prostor v tom výpočtu pro nějaké určování tepelných izolací, tlouštěk tepelných izolací, abychom mohli ladit ten model konečný energetický toho objektu, tak vždy doporučuji ten výpočet a tu projektovou dokumentaci zpracovávat před tou realizací. Nicméně, pokud lidé nebo majitel nemovitosti udělal rekonstrukci domu a je to potom od data 1.1.2013, ta realizace udělána, tak je způsobilým žadatelem a může si nechat dopracovat projektovou dokumentaci a v podstatě všechny náležitosti potřebné k žádosti po té realizaci a i takovéto domy mohou potom žádat na Státním fondu životního prostředí. Může si majitel nemovitosti udělat stavební práce své pomocí nebo musí oslovit nějakou specializovanou firmu? Co se týká výstavby rodinných domů v pasivním standardu, tam je dovoleno provádět tu výstavbu své pomocí, nicméně vždy je důležité doložit faktury za materiál. V případě, že se budeme bavit o rekonstrukcích, je nutné mít vždy na mysli, že firma, která bude realizaci provádět, musí být zapsána v takzvaném seznamu odborných dodavatelů, který je přístupný na webových stránkách Státního fondu životního prostředí. A
na tento seznam se dostane tím, že projde školením a prozkoušením zaměstnanců. Další věcí je také, že výrobky a technologie, které budou aplikovány v rámci té rekonstrukce, musí být zase naopak z takzvaného seznamu výrobku a technologií, zase při Státním fondu životního prostředí. A v praxi to vypadá tak, že dejme tomu výrobce oken nechá zaregistrovat všechny své nabízené výrobky, nebo případně výrobce tepelných nebo dodavatel tepelných čerpadel zase tady tyto technologie. Kdy je vlastně možnost si o ten dotační titul zažádat? Kdy bude otevřen? Tak dotační titul Zelená úsporám nebo Nová zelená úsporám je otevřen ještě letos do konce roku, ale z kapacitních důvodů už bych nedoporučoval majitelům nemovitosti se do toho pro tento rok pouštět, ale pro příští rok se předpokládá otevření od března nebo od dubna, přičemž alokace finančních prostředků například pro tento rok byla 1 900 000 000 a vyčerpáno bylo nějakých 800 milionů, to znamená, finanční prostředky tam zůstaly a určitě budou přelity do toho dalšího roku. Dá se už v tuto chvíli říct, jaké jsou vyhlídky toho programu do budoucna? Dotační titul Nová zelená úsporám podle slov Státního fondu životního prostředí by měl fungovat až do roku 2020 a financován je prodejem emisních povolenek jiným státům. Takže ten příliv těch peněz bude pokračovat. To byl dnešní můj host ve studiu Miroslav Šálek. Já vám děkuji za váš čas. Já děkuji za pozvání. A s vámi se diváci těším na viděnou.